Ahoj, jsem Marián z Cykloportu. Dnes navážeme na předchozí video o měření řetězu a ukážu vám, jak jej vyměnit. Řetězy se liší šířkou podle počtu rychlostí. Čím víc rychlostí na kole máme, tím užší řetěz potřebujeme. Konkrétní hodnotu šířky ale nemusíme řešit, protože u každého řetězu výrobce uvádí, pro kolik rychlosti je určen. Před koupí řetězu tedy stačí vědět, kolik máme na kole pastorků a koupit ten, který odpovídá jejich počtu na našem kole. Řetěz může být spojen dvěma způsoby. Buď pomocí nítu nebo rychlospojky. I když máme řetěz rychlospojkou, budeme k výměně v každém případě potřebovat nítovačku, kterou použijeme ke zkrácení řetězu. Pokud máme řetěz spojený nítem, je lepší použít dílenskou nítovačku, která je větší a celkově lépe se s ní pracuje. Oceníme to hlavně při spojování řetězu. Na zkrácení řetězu nám stačí kapesní nítovačka, kterou je dobré vozit i v brašničce s nářadím pro případ, že nám řetěz praskne v terénu. Málo kdy se totiž stane, že by na něj šla rovnou nasadit rychlospojka bez toho, aby bylo potřeba je nouzově zkrátit. Když máme připraveno nářadí, pustíme se do výměny. Napřed rozpojíme rychlospojku, to se dá udělat 3 způsoby. Nejpohodlnější je použít speciální kleště na rychlospojku. Když takové kleště nemáme, budou nám stačit třeba klasické kombinačky nebo čápovky, které nasadíme na protilehlé strany rychlospojky a stiskneme. Tím nám spojka povolí. Třetí způsob je určen zejména na cesty. Pokud se nám stane, že potřebujeme sundat z řetězu starou rychlospojku a nemáme u sebe žádné kleště, použijeme kus pevného provázku, dobře fungují třeba tkaničky od bot. Pokud máme řetěz s nítem, rozpojíme jej pomocí nítovačky. Protože většinou koupíme řetěz, který má jinou délku než potřebujeme, bude potřeba ten nový zkrátit. Naším úkolem je najít takovou délku, při které se neprověsí, když budeme mít zařazen převod s nejmenším pastorkem a nejmenším převodníkem, který na kole máme, ale zároveň nám řetěz nesmí příliš napnout kladku přehazovačky, když zařadíme na největší převodník a největší pastorek. Lze to udělat tak, že starý řetěz prostě skopírujeme. Buď jednoduše spočítáme články, nebo přiložíme starý a nový řetěz vedle sebe stejným typem článku a zkrátíme jej na stejnou délku jako řetěz, který jsme sundali z kola. Tenhle způsob je pomalejší a vychází z předpokladu, že řetěz, který na kole máme, má správnou délku, což nemusí být vždy pravda. Navíc nám kopírování původní délky nepomůže, když měníme zároveň s řetězem převodník nebo kazetu, která má jiný počet zubů než ta, kterou jsme měli na kole. Rychlejší a stejně jednoduchý je následující postup. Zařadíme na nejmenší pastorek a nejmenší převodník, navlečeme na kolo řetěz a dáme přitom pozor na správné provlečení kladkou přehazovačky. Řetěz musí jít od kladky ke kladce a nesmí dřít v tomhle místě. Nejeden biker už se touto drobností nechal napálit, tak pozor, ať nerozšíříš naše řady. Navlečení řetězu vypadá jednoduše, dokud nestojíš u kola s řetězem v ruce. Dobrý způsob je začít zhora od pastorku přes horní kladku k dolní. Pak provlečeme řetěz přes převodník a délku nastavíme tak, že oba konce řetězu přitáhneme k sobě a hledáme článek, který nutí kladku přehazovačky, aby se napnula. Takhle zjistíme nejdelší možnou délku a můžeme si být jistí, že se nám řetěz nikdy neprověsí ani nebude příliš krátký, když zařadíme na největší převodník a největší pastorek. Při hledání správného místa ke zkrácení bereme v potaz, jestli budeme řetěz spojovat pomocí nítu nebo rychlospojky. Pro spojení nítem zkrátíme řetěz tak, aby nám v místě zkrácení zůstal vnější článek. Pokud použijeme ke spojení řetězu rychlospojku, tak jej zkrátíme zde, abychom měli na konci řetězu vnitřní článek. U kol s jednopřevodníkem můžeme k nastavení délky použít ještě jeden způsob. Budeme hledat nejkratší možnou délku řetězu.
Provedeme to tak, že než nasadíme řetěz na kolo, posuneme přehazovačku do polohy pod malým pastorkem. Poté nasadíme řetěz na velký pastorek a velký převodník, ale neprovlečeme jej přes skladku přehazovačky. Napneme řetěz na nejmenší možnou délku a přiložíme jej k pastorku. Nýtovaný řetěz u vnějšího článku, řetěz spojený rychlospojkou u článku vnitřního. Od tohoto místa napočítáme 4 články a máme bod, kde řetěz krátíme. U celoodpružených kol musíme počítat s tím, že pokud jde tlmič do zdvihu, prodlouží se i dráha řetězu. Opět existuje víc než jedno řešení. Nejjednodušší je vrátit se k určení délky pomocí nejmenšího pastorku a nejmenšího převodníku, jak jsme si popsali před chvílí. Tím se nedá nic zkazit, nejhorší, co se může stát, je, že budete mít na kole o pár článků navíc, což reálně ničemu nevadí, pokud se tím neprověsí řetěz. Můžeme také na sebo přidat další 2 články, takže nepřidáme 4, ale 6. Přijdeme tím o hlavní výhodu tohoto způsobu určení délky, kterým je přesnost, proto je lepší vycházet z pozice, kdy je tlumič ve zdvihu. Provedeme to tak, že zajistíme zadní stavbu v poloze maximálního zdvihu. Přesuneme přehazovačku pod malý pastorek a učíme délku přidáním 4 článků, tak jako u kola s pevným rámem. Místo, kde budeme řetěz zkracovat, si můžeme označit fixem, nasadíme nýtovačku a vylisujeme nýt. Pokud používáme ke spojení řetězu rychlospojku, nasadíme ji na řetěz a zacvakneme buď pomocí kleští na rychlospojky, nebo otočíme řetěz tak, aby byla spojka na horní straně řetězu, zmáčkneme brzdu zadního kola, zatlačíme na kliku, spojka nám zacvakne a máme hotovo. V balení s řetězem dostaneme spojovací nýt s trnem, na který kápneme trochu oleje a vložíme jej do řetězu v místě, kde budeme spojovat. Nýt vkládáme z vnitřní strany, tak aby trn trčel směrem k nám. Děláme to proto, že po ulomení trnu zůstane na řetězu jeho zbytek a je lepší, když se tento zbytek otáčí směrem ven od pastorku. Pomocí nýtovačky zatlačíme nýt, až uslyšíme tiché cvaknutí. Sundáme nýtovačku a vyzkoušíme, jestli se článek správně hýbe. Pokud ne, uvolníme jeho sevření tak, že s ním zakýveme ze strany na stranu. Pokud nepomůže ani to, nasadíme nýtovačku z vnější strany a zatlačíme nýt o kousek dovnitř a pak z vnitřní strany zase ven. Následuje zkušební jízda, při které si ověříme, jestli řetěz nestřílí a můžeme vyrazit. Děkuji vám za pozornost, nezapomeňte dát sledování a like a u dalšího videa se těším na viděnou.